Yeah, yeah. Huh. Yeah. René Dank con Live Food Shop Spotlight. Yeah. Lerik Blackwood. Yeah, yeah, yeah. Huh. Často mám pocit, že mi nikdo už nerozumí. Ztrácím se ve světě, kde je těžký rozumít. A tak mi nezbývá, než pokládat to na papír a doufat to, že mě potom se někdy někdo pochopí. V hlavě věci, které nepopíšu slovama. Život teče jak Vltava, protejká mezi prstama. Jsme vychovaný matkama po rozvodech, tak fotra pak automaticky nesnášíme, že nás mohl takhle nechat. Jsme rozebraný z problémů, co děláme si sami. Jsme zrcadlo společnosti, výsledek téhle doby. Jsme prázdní tak, že naše životy pak plní drogy. Podvody mění naše vztahy potom na rozchody. A tak co vidím, to pak píšu já. Vlastně nevím, jestli na ten život sílu mám. Vlastně nevím, jestli svěřit svoji víru vám. Když se bojíte za trochu svýho dílu, pra. Yeah, yeah, yeah. Raz, dva. Tohle je Spotlight Food Shop. Moje jméno je René Dank. Yeah, con live. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Máma mě naučila brát ohled na ostatní. Doteď, když přijedu, tak se mě snaží učit žít. Škoda, že vím to, co vím. Škoda, že žiju ve světě, který je naprosto odlišnej než je ten její. A spousta posluchačů nechápe, co říkám. Není to vaše vina, zvykl jsem si být sám. Zvykl jsem si sedět a přemýšlet o tom, proč je většina hluchá a hlubší smysl prostě nevnímá. Život je o tom si hlavně do píči užívat. Rád žiju život, ale furt tam to smrt vidím stát. Rád žiju život, ale kurva často umírám a pořád doufám to, že můj úděl života je vám psát. Ha, další papír plní slovami a oni stejně nevidí, co je pod nima schovaný. Všichni slyší a nikdo neposlouchá. Všichni sledují a nikdo z nich nevidí. Nejsem takový, jaký umíš, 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 jaký umí